připravuje se na druhá dvojice váhy 60 kg, za hostující celek nastoupí Michal Zátorský a za domácí tým PCDT Prostějov dlouholetá opora Hamon Peria. Sekundanti. Rekloní první kolo. Sekundanti. Rychlý druhé kolo.
datum narození 24.6.1985, povolání Mělník, mateřský oddíl BC Nový Vyskovec Brno, dlouholetá opora domácího týmu, na jeho kontě 64 zápasů, z nich 55 vítězných. Mezi jeho úspěchy patří první místo na mistrovství České republiky 2012, mezi jeho koníčky hudba a čtení, to je domácí borec Havla Pelion. Dámy a pánové, vstupujeme do třetího závěrečného kola, je potřeba vaše divácká podpora, tak pojďme, pokud káva, pojďme! Sekundanti, rychlý, závěrečné třetí kolo!
Body jsou spočítány.